A ty ho oprav. Make the same mistake this time. We are the children, the last generation. Neměl byste jít na policii? A s čím? Nemáme přece žádné důkazy. Jediné, co máme, je Kit. Myslí, že je mrtvý. Už jsem vám řekla všechno, co vím. Ne, ale všechno, co si myslíte, že víte. Ale já potřebuji i ten zbytek. To, co vám Howard říkal, nebo třeba telefonát, zkrátka všechno, co by nám mohlo pomoct. The last generation. We are the ones they left behind. And I wonder when we are ever gonna change. Lying under the bed till nothing else remains. We don't need another hero. We don't need to know the way home. All we need is like beyond the thunderdome. Počkat. Jak tomu Howard říká? Čemu? Místu, kde se scházeli s Nordstromem. Nějaká restaurace. Ano, jmenuje se to Slévárna.